Automobilový žebřík AZ40 Magirus pořídil za více než 23 milionů korun hasičský záchranný sbor Pardubického kraje. Žebřík je postaven na třínápravovém podvozku Scania L360 s kabinou CL20L. Zadní náprava je říditelná. O pohon se stará pětiválcový motor o výkonu 265 kW. Automatická převodovka Allison je šestistupňová. Podpěry Vario pro stabilizaci vozu jsou konstruovány tak, aby je bylo možno zasunout pod běžné pevné překážky. Každou z nich lze vysouvat dle potřeby jednotlivě. Nástavbu tvoří konstrukce z hliníkových profilů, olepená plechem. Výstup na pochůznou plochu je možný z obou boků po nástupních schůdcích smadly. Řízení pohybů žebříkové sady M42L AS je prováděno z centrálního ovládacího stanoviště na točnici. Žebříková sada je pětidílná se sklopným ramenem. Na prvním dílu je pevně zabudovaný suchovod. Na vrcholu sady je kotevní bod o nosnosti 500 kg. Záchranný koš je určen pro 5 osob. K dispozici jsou 2 multifunkční sloupky pro uchycení přídavného příslušenství. K nástupu či výstupu slouží trojice dvířek.